Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Dovolte, abych vás přivítala na významné vernisáži fotografie a obrazy Josefa Pírka. A já bych hned na úvod velice ráda přivítala paní Renátu Tetřevou, která je kurátorkou touto výstavy. A díky právě vynikající spolupráci s Východočeským muzeem, které sídlí v Pardubicích, na tom krásném renesančním zámku, tak se nám podařilo sem získat část výstavy, která tam probíhala vlastně od podzimu, že jo, přes zimu až vlastně do února, a která teda se pak přestěhovala teď sem. A tady tu výstavu bude mít teda od dneška, to znamená od 7. dubna do 31. května. A v podstatě každý den teda bude přístupná. Já bych hned na začátek ráda předala slovo paní Tetřevové, protože si myslím, že by bylo hezké, aby nám tady pohovořila o té výstavě, o tom zrodu. Tak dámy a pánové, já vás vítám na dnešní vernisáži. Jak předeslala moje kolegyně Lenka Gotthardová, tak máte příležitost vidět zlomek výstavy, kterou jsem dělala ve Východočeském muzeu v loňském roce. Výstava měla název Pardubický fotograf Josef Pírka, ten název jsme nechali i zde. A my jsme na něm prezentovali jeho tvorbu od počátku, od 80. let 19. století, kdy začal fotografovat, až do 40. let. Ta výstava, pokud jste na ní byli, tak víte, že měla několik témat. My jsme největší prostor dali pardubicím, žánrovým fotografiím a potom hlavně parforzním honům a dostihům, o které potom projevila zájem vaše milá paní starostka. A při jedné komentované prohlídce jsme se domluvili, že by bylo možné část té výstavy zapůjčit sem k vám. Zvolili jsme tedy parforzní hony a kousíček velké pardubické z důvodu toho, že jste v Kladrubech nad Labem, Kladrubech, které jsou známé koňmi, tak jsem vybrala nějaký reprezentativní vzorek, zapůjčili jsme i paneláž a včera s kolegyní Siglovou jsme zde ty fotografie nainstalovali. A teď už tady máme naši milou mateřskou školku, Hříbátka, paní ředitelku, paní Marcelku Ženatou. Kovej, kovej veselé, ze železa z ocele, kovej, kovej hezky, dám ti 4 česky. Okovám, okovám, až se na ně podívám. Já jsem koň, z koně plus, ohlávku mám, tahám vůz. Vozím spolezený chřest, nechcete se taky smět. Cestu už znám z paměti, místo mám i pro děti. Parforzní hory, to jsou vlastně ty hory, kde se vyskytují takové prostě pejsci, čili ti foxhoundi, psi foxhoundi, nebo také se používají francouzští trikolorové, případně jiná plemena. A vlastně ti psi jdou po stopě jelena, a okolo teda jsou ty pikéři, jenom samozřejmě ten master, ten šéf té smečky, a za nimi potom jsou všichni další jezdci. Takže to byl ten princip těch parforzních honů. Konec konců i tady u nás v Kladrubech se parforzní hony občas konaly. Díváme si, malujeme, učíme se tancovat. Pojďte s námi do kolečka, budeme si spolu hrát. Co je duha nebo včelka, to nás učí učitelka. My jsme chytrá zvířátka, svých rodičů poupátka. Zpíváme si, malujeme, učíme se tancovat. Pojďte s námi do kolečka, budeme si spolu hrát. Tady taky takhle tak, vystačí na všechny, i na paní ředitelku. Tak a ještě dostanete takovouhle hezkou knížku o zvířátkách taky. Tady ještě je to takový dáreček další, takže takhle děkujeme, děkujeme. A
Ještě tady mám takovouhle kytičku a já bych moc ráda poděkovala teda právě paní Tetřehové. Moc díky za bezvadnou spolupráci s Východočeským Pardubicím. A nyní bychom si vás tady dovolili pozvat na vínko a na chlebíčky, takže si dejte kladíčku, máme dost všechno v zásobě. No a podívejte se tady na té krásné výstavě.